Chip and Dale je hra na NES. Je to hra na přání od Filipa tady. A je to teda první díl od toho, co jsem hrál před časem, nedávno. Tak uvidím, jestli to bude stejně tak dobře ovladatelný, jako ta dvojka. Já, takže asi pro jednoho, pro dva. Žádný volby tady nejsou, ani rok mi tady nenapsali. Já to nějak odstartuju. To hraje samo. Ono mě to nechce poslouchat. Start. Startem. Chip nebo Dale, vememe si toho prvního. Tak, máme tady nějaký gang. A nějaký sousedi ztratili svoje kotě. A tohle je práce pro rychlou rotu. A ztracený kotě. Gadgetka říká, půjdu napřed, čipe, a a asi zjistí nějaký věci, které mi možná pomůžou v hledání, v prohledávání města. Dobrý nápad, Gadgetko. Můžeš začít. A Monty, ty a Zip, sledujte nějaký divný mechanický psy, který jsme viděli v parku později, minule. Mechanický psy, to je sranda, čipe. Jdem na to. Můžeš se na nás spolehnout. Oni jdou řešit nějaký mechanický psy a jdu hledat kotě. Hej, jabko, nemůžu si žrát. Tady skáču a nic jinýho, co je tohle. F, S, P. P budou životy. F nevím, S nevím. Tak zřejmě můžu sbírat za sebe dny. No jo, ano. Můžu jí nažhavit, když dlouho běžím. Vypadá to, že ne. Tady to nežhaví bedny. Hele, mechanický pes. Takže žhavení bedny není, můžu to házet nahoru, jo, to už umím teďka. Pod tím jsou nějaký kytky. Tak zase budu chodit, hele, tam byla nějaká hvězda. Zase budu chodit s bednou nad hlavou. Já jsem v té dvojce vlastně ani nezjistil, co bylo takový to speciální rr, který jsem dostal, když jsem v levelu nazbíral co nejvíc normálního rr. Já nevím, jestli to mám vůbec sbírat, to dost zdržuje. Tak, já to asi... Au, kaktus! Takový nenápadnej mezi normálníma kytkama, když teď jsem myslel, že můžu projít. Aj. Uf. Já počkat, to bych mohl vzít. Jau. Odsahať. Tak. Tak když jsem začal všechno brát, tak aspoň v tomhle prvním levelu to všechno takhle vyžervu. Někoho jsem sejmul, asi psa. To nebylo úmyslný. To není exit, takže ještě nahoru. Skáču docela vysoko, takže bych třeba čekal, že tady budu muset skákat takhle sem tam a já můžu skákat rovnou jenom takhle nahoru. Jsem myslel, že jsem to hodil blbě. Jsem tady na nějakém sloupu elektrického vedení, nebo co? Jo, vede to do baráku. Zip. Někoho sežral. A mu bude žrát ještě. Jo, žere. Počkat, jsem asi nesmrtelný. Už ne. Mechanická myš. Já jsem se tam chtěl vrátit ještě a vyžrat to. Už to nejde. Sakra. Já mám bedny. Tak teď pojďte. No a i tam asi radši nechám. Tuhle ne. Sakra, ale já se tady nemůžu vracet. Takže už to nevybírám. Ale život jsem dostal, nebo životnost. Tak,
Tady vede elektrika do sloupu a nikam dál. Trošku divný. Předpokládám, že když tady spadnu, tak dopadnu na začátek levelu, to snad ne. Radši to zkoušet nebudu, ještě by se to náhodou stalo. Jo, a tady už vede zase elektrika dál. Tady to znám. Tohle. To šlo jedno, to šlo hodit a na to jsem si mohl stoupnout. No, zřejmě tady je to úplně to samý. Sný. Jo. Pes je hodnej, že jde jenom rovně. Takže s ním tady nemusím bojovat. Co je? Co se nějak naštvala? Tohle tady rozházím. Byl tam život. Au. Prčic. Víc nemůžu mít než 3. Škoda. Kam šla? Do nebe. Myši jdou do nebe. Tady je jasný důkaz. Je, jdi do nebe. Šla. Zahodím. Když to tady nikdo neuklidil, tak to musím uklidit já. Tak. Sakra, jsem omylem zahodil poslední bednu. Teď nic nemám. Je tady zase něco lítacího. Jdi. Au. Ono mě to zabilo. No a jdu od začátku. Tady je ten sloup, kde bych určitě spadnul. Když bych tam spadnul. Počkej, to jabko. Nemůžu ho rozbít. No nemůžu. Tak teďka už to sbírat nebudu a půjdu normálně mým stylem. S bednou nad hlavou. Tak. Bych byl v bezpečí. Mohl zaútočit, když se mi zachce. Tady je kaktus nebezpečný. Tady mě něco vraždilo. Pes. Tak. Tokrát se mu to nepovede. Ježiš. Dobrý. Bezbedný ani krok. Tak, teď to půjde rychleji, když to tady nebudu muset všechno řešit s těma bednama. No, mám holý ruce. Mám zipa. Zipe, pojď to vyřešit všechno. Sežere všechny. Tam ona moucha, když se naštve, tak to vypadá takhle. Dobrý. Sakra. Já ani nevěděl, jak se tomu vyhnul. Aha. Smrtelný posun v obrazu. No, tak to nebude jednoduchý. Jakmile se jednou posune obraz dolů nebo nahoru, tak... No, teda spíš nahoru. Tak tam vznikne smrtelná díra. I když jsem tam tudy šel. No, nevadí. Teď už vím, jak na to. To prčic. No teď už vím, jak na to, ale mám jedno srdíčko. A když neberu bedny, tak nesežeru ten ořech. Takže si nedoplním. Ale mám zabijáckou mouchu. Zabíděj. Vraždí je. Tak, dovražděno. Já vystoupám z hůru. Tady myslím v těch bednách, co jsem šel nahoru a teď jsem to tam nebral. Tak tam byl někde. Já. Když jsem utíkal dolů. No. Tak tam bylo srdce. Nebudu se připojovat na začátku, na prvním levelu zase samozřejmě. Musí toho druhýho. No, sněgenk. Jo, tenhle. Dale. Sakra jabko, který je tady na prd, akorát překáží. Je. To chci, nevím, co to je, ale chci to. Hvězdička. Bude asi na konci levelu nějaký bonus za ní. A tohle umím už úplně perfektně. Tady bude pes. Nemůžu to sebrat i takhle ze země, třeba abych nemusel furt takhle dolů a sem. Vypadá, že ne. Tady tam nechám. Zase nesmím postupovat až tak moc rychle. Mám 3 životy. Tak, tady bude zabijácká moucha. Že jsem furt nezjistil, jestli mám nesmrtelnost, i když blikám, tak bych řekl, že jo.
Že můžu i tady přes ty elektriky, no jo. Tak bude pes. Tak a teďka začne zase ten úsek. Tak. Tahle ta blbá myš. Ježiši, co to? Je tam nekonečno. Počkat, dolů nemůžu. Jo, ona se ještě bude vracet. Co si chtěl vzít tu vednu dole? Ale tam je smrt. Tohle? Teď jsem mu to chtěl hodit na hlavu. Jdu. Ty parchanská myši. Vrať se. No, už nejde. No. A proč to tady mám vůbec mít? Proč to tady mám mít? Teď to můžu normálně přeskákat. Proč to sebou tahám? Je to vůbec... K čemu to vůbec? To je tam úplně na nic. Když jsem neměl někam dát je na sebe a někam vyskočit. Tady je to taky. No, myš jde do nebe a poslala tam mě. Já se nedostanu z prvního levelu. Tak to ne. Musím dávat na myši. Pozor. Což jsem nedodal, ale bylo to... Je to jasný. Musím mluvit stručně a neplejtvat čas. Je. Ne. Na sakra. Teď musím někde sebrat srdíčko, to nemůžu. Ještě jsem ho nesebral, sakra, teď jsem zahodil bednu. Furt mám dvě. Ber to. Aspoň tady konečně zjistím, jestli tady někde ten ořech. Předpokládám, že ten ořech tam nebude jako napevno. Jako bude tam. Bude tam napevno. Ale už jsem viděl ty tři srdíčka, takže teď už je to dobrý. Teď už konečně se dostanu do toho druhého. Já tam nechám na schvál. To nebude ta hra čekat teďka, že tam nechám takový bonus. Nenápadnej kaktus. Hele. To mělo znamenat. No, mě tam zmátly akorát ty betonové kostky, no, že jsem je vlastně nepotřeboval. No a tady už já můžu umřít, když je tady úplně bezpečno, ale když spadnu, tak... Ale teď jsem nesmrtelný, můžu hezky pádit. Sakra, na psa už to nevyšlo. Tak. Hlavně nepadat dolů. Jo, tady byla ta šílená vracející se myš. Teď už s ní počítám, tak pojď. Kde seš? Já s ní sice počítám, ale ona se zcvokla. No, teď odešla. No, k čemu tady tohleto je, to teda nevím. Můžu jít normálně tudy. A navíc já můžu jít ještě spodem, já vůbec nemusím. Já jdu dolů. Ježíš, ale tady je ta blbá myš, zrovna k ní. A tím pádem jsem tady v bezpečí. A jo. Ale životnost. Nevím, jestli jsem náhodou neměl tři. Teď bych potřeba zabít tu nahoře. Není to tady na čas, doufám, že ne. Jak to vypadá? Tohle. F39. S budou hvězdičky asi. A F budou flower. To budou ty kytky tamhle černobílý, co sbírám. Proč to do hlavy? Tady jsou zase tohle ty betony. Šla do nebe. Pes. Tenhle parchant. Jsi pryč. Satelit. Ha, někde jsem. Co to je? Kahan. Tady jich mám zapálit. Ta myš skákající. U nás vracející se ještě. Sem, čekej. Tak, to je hrozný nepřítel tohleto. Zlatý pes. Třeba životnost. Uf. No, tady bych to chápal, že to mám postavit pod nohy a vyskočit. Že to k něčemu potřebuji, abych to nezahodil. Že bednu můžu zahodit a už ji pak nemám, už bych tam nevylez. Ale tady, proč je to... Tuny? Ježiš, já si to hodím na hlavu. Víš,
Ještě, že mě to nezabilo. Nebude tam třeba bonus? Nic tam nebude. Hele, zůstal to ve vzduchu. Chyba. Já potřebuju tuhle bednu. Aha, tam můžu jít tudy. Já jsem chtěl jít horem, no. No a teď už tam nevylezu. To prčic. Jsem bezbraný, bezbedný. Co jsem sežral? Životnost, dobrý. Co je tady za velký prostředí? Tady bude boss. Nebude. Díra. Zip? Ne. Ježíš, budete. To není boss. To byl Monty. Jsem co lék. Je tady boss, sakra. Jo, tohle mám brát. Aha. Tady do hlavy? Jo. Aha, tak to se dotýkat nesmím. To vypadá jednoduše. Já už mám poslední život. Vystřelte tady s kým? Jestli to bylo úplně chytrý, no dokud jsem to dělal blbě, tak to šlo. Jak jsem to začal dělat chytře, tak jsem umřel. A připojit, to budu ale zase v prvním, ne? Uvidíme, co to udělá. No jasně, no, takže to je úplně zbytečný. Takový lehký boss, sakra. A ještě vyplitovaný připojení. No tak zatím to nejhorší, co tady je, jsou ty myši skákající. Že oni skáčou tak nepředvídatelně, tady byla hvězda. Blboun, nemůže jít normálně po cestě. Kolik mám? Dvě srdíčka, no. Tak. Smrtelnost, ani se nezastavuju. To pozabíjí co nejvíc. Na tohle to nevíde. Zkoušel teďka, jestli opravdu to na něj nevíde a opravdu ne. Tak myš. Sákeřná myš. Teď jsem jí vychytal. Ježíš Maria. Nevím, jestli jsou tam opravdu dvě, nebo jestli je to znova spavnutá ta sama. Co s ní? Neblbni, jdi. Já se jí bojím. Tak jdi dál, tak a teď už se tam neobjevíš. Objevíš. Tak jsem asi neměl chodit zpátky. Vypadni. Teď už se tam neobjeví. Ale kdybych šel zpátky, jak se tam objeví? Tak, jdu spodem. Nevím, jestli to bylo nejchytřejší teda. Každopádně tady už jo. Tak. Schytala to do zobáku. Co tady nahoře? Taky něco bude určitě. Jo, ale už jsem to odpálil pryč. Tenhle parchant, sejmul jsem ho, doufám, že tady nebude víckrát. Já mám bednu, jsem bezbraný. Jsem chtěl něco vyžrát, ono tam nic nebylo. To je parchant, on si tam skáče, jak se mu zachce a pak mi skočí na hlavu. Aspoň, že pokračuju odsáď. Já bych mohl chytit horem, protože minule jsem horem nešel. Co to dělá? To samý cheaty. A navíc já se můžu schovávat do bedny. A nevím, jestli před normálníma nepřátelama, to musím vyzkoušet. Třeba před bossem, to by se hodilo, že bych se, by na mě vystřelil, já se schovám do bedny. Aha, jenže ono mi to sundá. No, to vůbec nevyužívám. Měl bych si to vzít bossovi, to mi asi stejně nenechají. Tady bych chtěl horem, tady bude určitě nějaký bonus speciální. Není, není, ani tady bonus, že bych si vyskočil nějaký. No proč, proč to tady je? Hele, život. Nost. Životnost. Tak. A boss.
Tak musím být v prostředku, aby na mě střílel na prostředek a pak můžu krásně utíct. Jo, to je ta taktika, no, úplně jednoduchý. Mě nesmím být na kraji, když střílí. A je to, no jo, paráda. Zóna 0 hotová. Tlustá kočka, tu už znám z minula. Voblbnul jsem rychlou rotu. Kočka byla jenom chytrá past, aby jsem tě sem nalákal. Hi. Teda to hi bylo na začátku, jsem to otočil trošku. Už jsem chytil tvojí vzácnou gadgetku. Odteď ona vymýšlí věci pro mě. Budeš si ji muset dostat z mýho kasína, pokud ji chci zpátky. Proč mi to říká? Kdyby mi to neřekl, tak ani nevím, kam mám jít. Já jsem se ani jsem myslel, že se tam jako porozhlídnu a pak se teprve rozhodnu, kam půjdu. No, tak jsem šel někam rovnou. Barvá stolička tady je. Ježíš Maria, zrovna tyhle ty nepřátelé mi sem dají. Jdi pryč. Dobře. Najdu dolů. Zůstat tady. Musím pamatovat na to, že se můžu schovat do bedny. Vůbec nevyužívám. Protože mi to na konci nezapočítalo všechny ty kytky a nedalo mi to milion bodů. To mám furt. To mám asi furt. Sakra, jdu pryč. Co to je? Jaký medvěd na mě hodil něco? Tak teď jsem si doplnil. A odešel. Co to je? Pojď sem. Co to je za sraba? Pojď a bojuj jako medvěd. Ti puštěnko. Koutky já, umě to zabít a vodaju. Mám to nějak vypnout, aha. Aha. Zajímavý. Ty mokrý banditi tady nechali puštěný kohoutky. Nějaký bonus level, ne? Nebo co s tím medvědem a s kohoutkama? Asi ne, ale vypadá to tak. Teď jsem ho dostal. A on je tady novej. Jestli někdo topí pod vanou, nebo co? Nějaká moucha? Co je tohleto? To jsou taky kohoutky. Co je? Mě to zabilo? Chápu, že horká voda se tam vařila asi. No já jsem nevěděl, že do toho jde spadnout. Co to je za prdolu? Nemám bednu, sakra. Zase se do ní neschovávám. No, když ji nemám, tak se neschovávám, to je jasný. Já se neschovávám ani když ji mám. Je takový hodně kytek, takže já si to chci vyžrat, si to nevím, k čemu to je, ale třeba bych pak dostal život. Kolik jich mám? 95. Ještě jednu. Mám 0 životů. Co se stane teď, až sežeru další hvězdička? Život, hele. Aha, takže kytky chci sbírat. To nečekal. Au. Tačilo dát tohle, no. No, jsem zase tady. Nezabiju, on den away. Tudy to asi nepůjde. Aha, já můžu na ty kohoutky. Nekonečná moucha, sakra. Uf. Co to je? Životnost. Potřebuji bednu.
Ježiš, já mu do toho ještě vlezu. Dobrovolně. Bomba. Tak, doufám, že už nevyleze. Já už je zabitej snad. Že může vylíst novej. No a já nemám životnost. Co je? P? Co to je P? Je, životnost. Já. Co to má být? Jak to, že jsem to já? Jsem zabil sám sebe. Další životnost. Dobře. To tam asi nechám, půjdu si tudy. Tak. Klídečku. Tohle bych si chtěl zežrat. Bere na sebe moji podobu. Nevím, jaký je rozdíl mezi bombou a bednou. A zdá se, že bomba letí furt a bedna se odrazí od prvního nepřítele. Proč, co tady bude? Teď nějaký boss? Do prčic. Au, au, au. Já jsem se sám odpálil. Což mě sice nezabíjí, ale zmrzačilo mě to. Nemohl jsem se hejbat. No, jasně, vyházejí se mu fony. Mě na hlavu. Game over. Připojej. Tak to je teda těžká. Těžká hra. No první nepřítel mě tady zabije. To vypadá 6, já mám všechno vynulovaný. No, jsem se připojil, no. No to, tak já se v podstatě ani nedostanu. Skočí na záda. Já jsem to chtěl podběhnout. Životnost, no. Medvěd. Divný medvěd, nebo to asi nebude medvěd, ale je to divný. Nevím, co to je. Ale blbý je, že já mám jeden život. Nula připojení zřejmě. Já už to tady brát nebudu, i když jako dostal bych za to život, ale podle mě se toho stejně nedožiju. Ale spíš měl opatrně pokračovat tam dál. Musím zaujmout takovou nějakou pomalou taktiku. Bednu, to je důležitý. Tak a teď pomalá taktika. Dobře, žiju. A radši půjdu nahoru, medvěd když bude dole, tak mě moc neohrozí. Když tady bude ten turboletec. A když ho takhle sejmu, další už nepojede, jasný. To bylo odvážný takhle přeskočit. Já nemám bednu. Tak, životnost, ale bedna nikde. Co to? Jak to, že mě trefil? Ježišmarja, mě to bouchlo nad hlavou. Já nechci bombu, já nevěděl, že ona bouchne automaticky sama po chvíli. No to už je úplně zbytečně ztracený život, jenom protože jsem chtěl mít lepší zbraň. Nechám tam tu bombu, no. Kašlu na ní. Zlatá bedna. No, nech si vemu, to nevím, co dělá. Já můžu rychleji běhat, ne? Skákat, ne? No, nevím. Nevím, k čemu to je. Tak. Sakra. Ne, bez bedny nejdu dál. Do prčic, tak asi jdu. Doufám, že nebude skákat tenhle ten. Já jsem bezbranej, bezbedný. Tady si ji vemu. Tak, darováno. Nepříteli. Co se mi tady stalo?
Ne, nebudu to nejházet, mám si to sebou, tak. Já jsem byl u bose vlastně. No, zbednou mě tam nepustěj. Těch milion ufonů. Kde? Ať jsem to přeskakoval. No. Měl být jednoduchý. Ty bossové nejsou těžký. Já, pokud mi nejedou přímo po hlavě. Tak. A je to. Uf. Proč jsem tam tak přikrčený? Zóna B. Clear. No jo, jenže. Gadgetka. Opatrně, chlapi. Zrovna jsem viděl tlustou kočku poslat nějaký tvrdáky do zóny D. Taky dávejte bacha na padající železný koule. Hoďte něco na tlačítka, abyste to zastavili. Do D. Já nechci do D, ale... Já jsem šel do B, takže jsem to měl těžší než tamhle v Ačku asi. Co když tam nepůjdu a neposlechnu jí? Teďka si já musím jít jako dál. Nebo to musím stejně všechno vymlátit. Takže poslední je G. Já zkusím jít do G, no a tam nedojdu, už mám vyplácaný všechny připojení. Já lítám tou speciální vzducholodí jejich. Ale byla červená, ne? Tohle je modrá. Du, du, du. A nějaký usměvavý medvíci, toho se bojím. Tři srdce. Aha. No. Řešeno. Určit, to tam nechám. Tam jsou dvě tmavý bedny, to jsou oni, že jo? No jo. Aspoň jsou ale trošku líp označený než ve dvojce. To skoro nebylo poznat. Prčice, nechci furt zabíjet, já je budu radši obcházet, protože... Ale jestli tady budou jenom oni? A ona leze i nahoru, když skáče. Tak by to mělo být v pohodě. Co je zase tohle, nějaký šáša? Divnej, ale. Ještě víc divnější než ty normální. Tak jsem ho sejmul. Jsem otazník, nemůžu s tím něco dělat. Aby to neudělalo něco se mnou, ono to nějak nic nedělá. Radši k tomu nebudu chodit. A nebudu radši zkoušet, co to dělá. Aha, už to vidím. Ježiši Maria, co je tohle toho zase? To můžu roztočit asi. Mňau. Půjdu spodem. Ale potřeba bych... Tak tam ty byly lepší, ty šášové. No, tenhle tady boxuje dolů. A takhle roztočím, takže on nebude boxovat asi. No, bude. To nevím teda, jak se tam mám dostat skrz něj. Rychle pryč. Ale mašina. Jaj! Mě zamet kobercem. Dělá vlny na koberci. Teď mám životů. Samozřejmě nula. Jsi nějaký boss. Růžový králíků. Nevypadáš jako boss. Bude dělat vlny teď jinde, ne? Já to věděl. Ježíš, on jich je tam víc. Už dělá vlnu jednou za 10 let. Tak. To je normální nepřítel, ale zlej. Ale ono to nepůsobí na zabednění. Co je zase tohle? Taký naštvaný pták. Dolů! Když jsem byl zabedněný, jenom jsem skákal dolů. Připojit nula. Ale já se můžu připojit i na nula.
A podezřelou bednu můžu zabít ještě než se vybední. To je dobře. No jenže ještě i tak trefit. No tak nic, nebude, půjdu zase bez nich. Mám 3 srdíčka, že to je v pohodě. Tohle tam nechám, tyhle jsem si nevšiml. Tohle vyskáče nahoru, tamhle ta taky. Šášové jsou v pohodě. Masakra, došly bedny. Ne, já nechci dopředu, kdo ví, co mě tam na mě vylítne. Ježíš, tyhle ty, co s nima, sakra, já nevím. Já můžu rozjet. Čeho mi to je? Pak ho můžu přeskočit nějak líp, nebo co? Zkusím. Rozjedu. Možná. No. Třeba tady asi skočit nahoru. Tady ho rozjet. Přeskočit. Když je rozjetej, tak ani nešahá dolů. No, dobrý. Tak a tady budou kobercáci. Potřeboval bednu, abych se mohl zabednit. Když to hodím takhle, tak nic netrefím. Dobře, žiju. A tady jsou ty tlačítka, o kterých mluvila Gadgetka, ale ona říkala, že to úplně jde. Nebo říkala to v Dčku, já jsem šel do Dčka, že jo? Takže to říkala dobře. No. Mám na to něco hodit, jo. Lost. Tak, přepnul jsem vypínač. Tamhle taky, takže tam bude něco padat. No už je to tady. Dobrý. Další. Padej. Takže nic nepadá. Nebo ne to vyplí. A když na to skočím, tak to zapnu. Což nechci. Dobře. Vyskočím tam. Nějaký moc vysoký. No, jenže tohle je vyplý, já to musím zapnout. Spadne něco na hlavu, ne? To se takhle vypnu. Doplním si ještě životnost. No je to. No tak to bylo dobrý. Šáša, no a já nemám bednu. Počkám, až zaleze a proběhnu. Aha, neproběhnu. Přeběhnu. Jau. Musím ho bejt. Co to bylo? Proč mě to zabilo? Teď už mě to nezabíjí. No, radši jsem. Roztočím. No a teď už nemám bednu. Aha, nahoru. Já myslím, že to je exit. Ja. Zlá bedna, no tak tohle nevím teda. To asi přeskočím, než abych to podlejzal. I když nahoře je to asi díl než dole. To podlezu. O, taková řada beden, tady bude nějaký bonus. Absolutně nic tam nebylo. Asi půjdu dolů, nebudu to tady přeskakovat. Ne, jezda. Podezřelá bedna. Sebedna. Zase bedna. Nížší asi, počkat, odpálím jí takhle. Taky jo, dobrý. Jsem zabedněnej. A sakra jsem jí probudil. Tak jsem se jí zbavil, ale... Teď už bude někde boss do prčic. Já, on mě přejel. On mě zabil. On mě může přejet a ještě mě může zbombardovat. No, takhle to zabijí. Nevím, jestli musím vyskakovat.
Zkusím takhle? Jo, asi musím. Au! No. Do těch očí. Od těch páček, nebo co to je. Do prčic, to už vidím, že jsem to hodil blbě. Čekat, to by bylo moc blízko asi. Teď je to konečně dobře. Tak. To hází snad čím dál tím víc. Já jsem si to nevzal. Že po něm. Tak lidi mě zmizel jenom. Jsem chtěl výbuch. Zone D. Clear. Tak. Nechal jsem loď pro vás. Nebo pro tebe. Abys ji použil při cestě přes vodu v zóně E. A mimochodem, málem jsem spadla do důry v zóně F. Dávej bacha. Takže v Ečku je loď a v Fku je důra. Půjdu do Fka. A z toho už se nevrátím, si myslím. Kolik mám? 43 kytek. Leda, že bych začal sbírat kytky. A nula životů? Jeden život, ale. Tak, no tyhle ty díry, ty se mi ale vůbec nelíbí. Takový blbě přeskočitelný. Hvězda? Na druhou stranu tady nejsou nepřátelé, kromě těch koulí. Což se teďka asi napraví. Ne. Jsou tady koule. To tady vyrabujou. Kolik toho mám? 59 je málo. Já věděl, že nahoru nemám jen tak slepě chodit. Radši půjdu spodem, nahoru můžu skočit vždycky. Takže nejde, ta koule. Sakra, to je nějaký kung fu pták. Odpálil moji bednu. On chce asi víc nezásahů, nebo co. Kolik jich mám? 83, to už je lepší. A, sakra. Životnost, dále. Nepotřebuju. Bude tady zatím kytka. To už tam radši nechám. No, oni to stejně sebrali. Co to je? Aha. Jsou zvětšující se plošiny. A zmenšující se. Sakra. Nepohnojil jsem to. Já se tam nedostanu. Co teď? Neměl jsem vyskákat tady po těch bednách. Asi měl. No teďka už je to blbý. Ale oni se jsou nějaký rozsynchronizovaný. Ale ani neskočím už. Ale stejně skončím v té díře, to je mi jasný. Já jsem tady, jsem tady. Bedny jsou takový záchranný stupně. Kytičky, hvězdičky, nebo co to je vůbec? Už ani nevím. Co je? Aha. A bezpečí, pevná půda pod nohama. Hvězda, kolik těch? 98, budu mít život. Aha, pojď sem, mám život. Uf, dva životy. Bylo zajímavý. Tak, co se to děje? Aha, tam nebyl boss ani, jo. Zóna F. To byl fofr. Dobrá práce, týme. Jseš skoro v kasínu. Jste skoro v kasínu. Aha, takže já. Teďka to G bude kasínu. Už jsem v kasínu. Já mám 106 kytek. To mám jako nazbírat teďka 200, abych měl životu. No, samozřejmě tady nedají nic.
co to je. Ne, hlavně, že nemůžou chodit dolů, to by bylo už úplně ultra. Asi tady v klidu budu sbírat. Ale nahoru můžou. Tak. A pod tím nic není, já to vůbec ani sbírat nemusím. A životnost. Teď jsem to zahodil zbytečně. Ale teď tam byla kytka. Takže jo, občas to má smysl. Skočil si pro smrt, pěkně. Heh, vystrčil zobáka. Hned přes něj dostal. Co to mám? Má to zobák možná? Nevím, co to je. Každopádně přes to dostal. Ne. Tak, dobrý, jsem v bezpečí. Jak mám bednu, tak se cítím v bezpečí. Ne, nemám bednu. Co to je? Co to je? Jak je to 135? Tak asi ještě počkám. A tam tudy nemusím. Nezabije mě to. Ale je tam hodně kytek. A stejně tam radši nejdu. Jo. To znamená, že tam tudy teďka můžu vyskočit. Tam je ale hrozně moc kytek. Teď tam jdu. To už tam nemůžu nechat. Takový bohatství. Sakra, tam už se nedostanu. Na druhou stranu. Tak to. On tam nemá žádnou překážku a skáče si tam. A já jsem si říkal, že nemám padat dolů, sakra, že tady bude nějaký bonus. A kolik jich mám? 157. A teď bude... Nebude boss, jo. To byla krátká věc. Co to je? Ten šel po mně, on se vracel. Bombu nechci, to už známe. Teď jsou prachy. Jsem dlouho neměl zipa. Tam dole je hvězda. Tu už stejně neseberu, to už je na kraji moc. Ale životnost, ale já mám plno. Ale radši zahodím. Tak, mám bednu. Já! Ta turbomoucha. No, teď potřebuji životnost, sakra. Co je zase tohle? Už to není. Sem bych potřeboval vyskákat, to by se mi hodilo. Tak jinak. Takhle. To bylo za skok. Takhle, tak. To taky odkopne? Ne. Prčic, nemám zbraně. Nevím, co dělá, radši k němu nejdu. Jsem mu bednu. Takže ho to nesejmu, já jsem čekal, že tam možná vyleze. A teďka si s ním budu muset poradit, protože půjde určitě další. Nejde. A životnost. Nejsou bedny, tak ty si vyžeru. Další životnost, sakra, tady je to bohatý. Tak by asi něco. Zabedněnej, zabombenej východ. Tak. Tak a tady na konci tohohle levelu bude určitě nějaký boss. Jestli tam nebude už ta tlustá kočka. Brčince, ho musím sejmout, protože kolik toho mám? 192, no, to mu tam nemůžu nechat. Hele, život, paráda. Dobře, tak jdi pryč. Sakra. Ještě, že neumí vylejzat nahoru. Nějaká diskokoule, doufám, že to se mnou nespadne. Musím být rychlej. Turbomoucha. Poleze opakovaně. Já jsem si to hodil na hlavu, spíš na palec u nohy. Dělej. Ty parchante, tak. Už mám zase dobyto. Je se hned vylítne, že jo?
Nevlítne, jo. Vlítne. Až po chvíli. A sakra. Čuchám bose. Čuchám velkou díru. Krucinál. Se bojím. Tamhle bych mohl vyskákat. Tam je nějaký bonus. Zahodím moji bezpečnou bednu. To zůstane ve vzduchu. Co to je? Život! O, paráda! Teď bych potřeboval nějak vytvořit bezpečný schody. Ježiši! Tak. Tak. Dobrý. A je tady boss. Aha, tohle mě zabíjí. Já myslím, že to páka, ona to je koule. Koule na budáku. Prčic. Budák zabíjí nějak moc. No, vypadá to zase jednoduše. Co to je za blbý budáky, krucinál? To zabije tak úplně na dálku. Musím být 2 metry vedle toho. Tak počkat, to budu házet kousek vedle. On tam má haxnu. Co to? Zůstávej. Čeho to stejně sejme? Vlastně. Bylo by lepší třeba zprava to dělat? Ne, už je pojem. Takže Gčko, hotovo. Co bude teď? Jsem našel gadgetku už, jo? Díky, kluci, věděl jsem, že to zvládnete. Tlustá kočka zdrhla. Ale ty ji můžeš pronásledovat s mojí raketou. Do vesmíru, jo, zdrhla. Přistanu někde. Co je? Aha. Já jdu dál? Jak to vypadá s životama? 3, 229 kytek. Ale tu kočku stejně nesejmu. To už vím z minulýho dílu. A vždycky zdrhne. Na sebe pošle nějakýho šéfika. Když ho porazím, tak zdrhne. Tohle si tady nechám, kdyby náhodou mě tady něco sejmulo. Ale jsem tady vykřesal hvězdu, ani o tom nevím. No, proč je tady tenhle ten šutr? A sakra. Přeskakování to nemám rád. Toho kor takovýhle hubený. A kytky. Aha, já jsem měl jít s tím šutrem, abych tady vyskočil. Teďka si ho sem položil a vyskočil nahoru. Sakra, to je škoda. No teď se bouchnu do hlavy a zabiju se. Spadnu dolů. No, bouch jsem se do hlavy, ale nebylo to fatální. Co to je? Nějaká ta lítající myš? Nebo to je bobr? Nevím, co to je, ale chce mě to zabíjet. Jak to, že střílí tak rychle za sebou? Já myslím, že jednou vplyvne a pak bude čekat. 255. Takže musím na to opatrnější. Já nevím, musím se tam vracet, potřebuji životy nazbírat. Tohle si vemu životnost. Budu počkat tohle to. Samocený, aby to zabilo tohle, tak. Trošku překvapily ty kytky.
teda kytky, ty lítající věci, zvířata. Tohle položím na stranu, tohle vyházím. Musím tady uklidit. Tak, teďka půjdu s tímhle. Doufám, že skáču stejně vysoko, že to nebude nějaký těžší. Tak. Já si tam vylezu. Tak se mi to líbí. No, ještě nějaký bonus speciálně. Bude tady ještě nějaký. Bude. A já můžu spadnout rovnou tady. Už je 31 skok. Jak se rozplive, tak neví, kdy přestat. Tak. Z ty hvězdičky. S, mám jich 18, no. Zase nevím, k čemu jsou. Proč to nemůžu zahodit? To bude zlý. Já jsem se bál, že ta kočka, nebo co to je, přijede znova. Já nevím kudy. Má to voc asi jak bobr. Doplnil jsem si životnost. Teďka poletí asi zase zprava, jo, a tamhle nahoře bude krabisko. No jo. Zabiju. Teďka nemám munici. A dolů už nemůžu, sakra. Poletí tady, když si vám tuhle bednu. Jsem zabít toho nahoře, já jsem nezabil nikoho. Já jdu pryč. A tady nebudu. Říkám, že tady nebudu. Jdu pryč, pryč. Co mě to povraždilo, ale aspoň ještě žiju chvíli. No, potřebuji ořech. No jasně, vylítne tady kočka. A ji nestihnu zareagovat. Jak to vypadá s kytkama? 293 budu mít život, počkat. Mám ještě jeden. Teď budu mít další. Ale už vím, jak na to. Život. Já ho musím ještě chytit, jo. Uf. Já myslím, že tam jenom přijede a bude tam čekat, a ne, že klidně odjede pryč. Tak měl práci. No. Tady byla životnost, kterou jsem nepotřeboval tentokrát. Projdu. Musí beton. Tohle nemusím odevírat, protože tam nic není. Tak, kdy to sem? Hvězda. Jo, život. A tohle není život. To druhý. Nebo je? Není. Jeden jsem dostal za 300, jeden jsem měl. A jeden jsem teďka sebral. Jedno byla hvězdička, jedno byl život. To se vyplatí. A to teda znamená, jako jestli to tady bude vždycky, takže já tady můžu vždycky umřít, jít znova, vzít si zase ten život a mám vlastně nekonečnou životu v tomhle levelu. No a všechno nic nepotřebuju. A kytky možná. Takže já to vyházím, je tady něco. No to nejde házet doprava, nevím proč. Proč to se nejde házet? Není to nějaký speciální. Nějaký vchod někam. Nic tady není. Bacha na kočky. Tamhle dole je řada beden. Tam by mohlo něco hezkýho bejt. Bacha na kočky. Tady nechám, kdyby náhodou ještě to bylo využitelný k něčemu. Asi nebude. A když ona odjede, přijede znova. Ne, dobře, takže tady tam jenom jednou. Se neopakuje. Je dobrý. Opatrně posouvat ten obraz. Tak. Když jsem nějak moc rychle šel dolů. Nebudu ho zabíjet, protože... Ale jo, jsou ta... Ne, nebudu ho zabíjet. Potřebuji bednu nad hlavou. Jo, tamhle ta mě, myslím, zabila. Ještě to posunu radši. Víc už to posunout nejde, takže opravdu už teď musím se. Jo, víš, už to vůbec nejde. Ne,
Jsem se nějak rozházel moc. To prčic. Uf. Uf. Ještě, že mě to neschodilo dolů. Letí tady náhodou další. Myslím, že jo. Uf. Asi se tam vracet nebudu, pak by se mi sem blbě skákalo. Radši si narovnám židli. Vemu si beton. Tam je ale další. Přeskočím to. Jo. Třeba ho mám dát na sebe a někam vyskočit. Jaký bonusy tady, životy by tady mohly být nějaký. Protože tady nic není. Kvůli něčemu to tady musí být. Ha! To nebyl život, škoda. Jak jsem na tom? 329 málo, životy 3, to docela jde. Kytka, 1. Tamhle dole je nějaká zelená kyselina a ještě animovaná. To bude asi smrtelný, abych padat neměl. Nic. Nic a nic, ani ňu. Ten měnič. Jo, teď tam něco bylo. Tam neskočím. Tady bych potřeboval betony. Nemám nabito. Nemám rád, když mě tady někdo ruší. Tak, tak klid. Ne, do prčic. Já si to asi brát nebudu. Já sice můžu skočit asi dolů. Můžu, no. Asi. Jo. No, tak si to asi vemu. No, nic tam není. Dobrý. Kam to šlo? Něco tam šlo a šlo to někam do nebe zase. To nebyla ale krysa. Ježišmarja, nebo byla. Už jsou tady starý známý medvědi. Ten to schytal okamžitě. Počkat, já chci žrát? Tady nechat nemůžu. Ty poklady. Tak, medvěd to taky schytal. No, tak už asi medvěd šel do nebe předtím. Hvězda. Kolik toho mám? 367. Blížím se k dalšímu životu, ale tady bude boss a ty mě vysvětlí, že ne. Musí skočit, ne? Protože tam nedoskočím, abych to vyžral celý. Ne, já radši půjdu na jistotu. Tak. Na to vyžeru je coť, tak je to dobrý. Kolik toho? 391. A teď bude boss určitě. A nebude. To je bez bose. A háčko jsem vyčistil. Tak vracím se zpátky do základny. Tak se u mě nebojte. Dávejte pozor na fanoušky v zóně 1. Cože? Můžou vás odprásknout. Tak jdu do... Jo, to není zóna 1, to je i... Fanoušci. Nemají to být nějaký tady ty s očima, ty kelímky, nebo co to je. Proč to má oči? Se mi ale vůbec nelíbí. A radši tam nepolezu to. Z toho vylez nějaký brouk. Co se tohleto? Jau! On mi to sežral, hodil to na mě. Aha, to asi nesejmu. Leda zezadu. Radši takhle přeskáču. Brouk odejde. To obejdu. Ježišmarja. No to se žere, on má oči vzadu i. Ale je takový hodnej, usměvavý, on to jenom vyfusne, takže nic. Tady zahážu. Možná kdybych hodil dvě za sebou. Zkusím. Během toho, co má plnou hubu, ne. Život. Haha. Proč ho tam láduju? No ale co s ním teď? Musím přeskočit normálně.
A on mi naštěstí neubírá. No, když do něj nabourám, no. Tak to nevím teda, jak ho mám sejmout. Větrák. Kde se tady blbě? Co s tím? Tam jsou nějaký tlačítka, ale... Tak to... Co sakra... Aha, já se o to zarazím. Dobrý, nemůžu to vypnout. Jsou napínáčky. Růžový mega napínáky. Au. Větrák mě tam nahnal. Mě tam nahnal i když jsem byl nad ním. Tam, kde ještě nemohl vůbec foukat. Takže tady se nemusím zdržovat nějak extra. Teda nevím, co s tím letím. No, musím narvat tu hlavu. Nebo hubu. Nějak moc, aby jí měl plnou. No, nevím. Ježiši. To nechodí to. No, proč jsme to foukají? Tady už ne. Musím opatrně. Opatrně mi to nepomohlo. Do prčic jsem neměl zvedat. Měl jsem na to z toho skočit pryč. On teď mě klepne. A naštěstí mě neklepnul. Kolik ještě? 421, no. Tak to ještě 80. Musel, že už po mně asi něco jde. On po mně jde jenom vítr. A je, no tak jsem v háji. Já nevím, jak na něj. Ještě jsem se rozeběh do něj. Sakra, já možná tady něco neumím. Nějaký ještě speciální útok s tou zbednou. Aha, já ho musím praštit do nohou. Já jsem mu to rval do huby. No jo, tak to už dává smysl. Ukaž se. No jo, pohodička. Kolik mám životů? Dva, sakra. Kolik mám kytek? Málo. Patrně. Pačic. Dobrý, no. Tak tady to asi nepůjde. Ale tady to nevadí. Ale tady se musím trefit. To bude horší. Dobře. To mi vyšlo. Bude se nějaká zarada. Větrák. Ne, zase tenhle ten. Jo, je po něm. Bude tady něco v bedínce. Třeba kytka byla. Na sakra. Tak. Dobře. Sežráno. Hru. Sejra. Už jsem dlouho neměl, jsem měl jenom jednou, ne? Tady toho Monty Sejra. Tak, takže doufám nebudou větráky. Nějaký, co to je? To je nějaký telefon? Ježíši, zase tohle tam pérovací myš. No, samozřejmě, no. Jsem tam vůbec nechtěl, jsem chtěl sebrat tohleto, no. Do čumáku. Tak když tohle není telefon, tak to je jenom lampička, takový zařízení, když tohle je telefon. No už je tady zase, to je takový ten nejhorší nepřítel snad tohleto.
nějaký bonus. Kabedna. Je, životnost. Zip, nesmrtelnost. Zapije všechny za mě, myši. Taky něco, co to je? Životnost. Doprčic. A ji netrefil. Ale ona nejede znova. Je to dobrý. Teď budu ještě další, já nemám bednu. No, už je tady. Teď bude jezdit furt. Ty bodáky bodají strašně na dálku. Jak jsem na tom? Jeden život, a za chvíli mám život. Tady bude ta myš. Tak, tentokrát jsem ji vyřešil. Ježiši, dobrý. Taky dobrý. Životnost tentokrát nepotřebuju. Nesmrtelnost. Život, tak. Tady asi zůstanu. Životnost. No, tady bude problém. Tady musím být úplně přesnej. Respektive dávat bacha, že to píchá na dálku. Já tam asi nejdu, kolik jich potřebuji. Aha. 518 jich mám. Dva životy, to není dobrý. Asi tam nejdu. To nechci riskovat. Exit. Tady bude boss. Já už tady dlouho nebyl. Sakra vedle. Takže on se rozloží po zásahu. A pak mě zabije. Tak ten bude horší. Sice neútočí, ale útočí sám sebou. Když ho zabiju takhle na kraji a uteču pryč. On se rozpadne, až když dojde ke mně. Ne. Já nevím, kdy se rozpadá. No, až když dojde ke mně. Já se tomu prostě nevyhnu. Takový jednoduchý boss. Zkusím být úplně pod ním, tam to vypadalo, no nevím. Ne, on tam naskáče všechno doprostřed a tam mě to zabije akorát. Ale ne, jsem byl tak daleko. No, žádný připojení, protože jsem všechny připojení vyplejtval někde v prvním levelu určitě. To je škoda. Dám si to ještě jednou začipa. No, kdybych od začátku sbíral ty kytky, tak by to asi šlo, ale já je teďka sbírat nebudu. Protože teď už to umím. Ale místo toho půjdu rychle dopředu. Robopes to neumí dostat. Jak uvidím schválně, jak mi to půjde teďka rychle. Smrtelnost. Cestou to můžu vzít ty kytky, když už jsou tady při cestě. A tohle to nevíde. Tady smrtelná díra pode mnou. Kočka, která vypadá jako ten. Myšák. Tady půjdu spodem. Sejmu, tak. A tady furt mi dávají tady ty betony, abych někam vyskákal určitě pro nějaký životy. Já nevím kam. Já jsem chtěl dolů, tohle si teda nevemu. Tak.
Do prčic, já jsem bednu nad hlavou, tak mi to jsem chtěl propadnout dolů. No. Když mám bednu nad hlavou, tak nejdřív on se do ní musí skrýt a pak teprve se můžu propadávat, jinak vyskočím. Když se přesně stalo. Třebu ořech. Jsem dostal žihadlo místo ořechu. Ne, zase tohleto. V ořechu, kde jsi? Tady někde musí být ořech. Akorát tady bude myš. Já jsem jí naštval. Dobrý. Tak musí tady být někde nějaká životnost snad. Akorát někdo vylítne na mě zase, no. Tak v ořechu pojď, sakra. Nebyl tady? Když si tady musím postavit tu cestičku. Myslím, že tady nebylo ale vůbec nic. Jajajajaj. Kdybych tam neléz, tak jsem neumřel. Třeba. Teďka už tam nepolezu. Věděl jsem, že vyjede, tak jsem to hned hodil napřed. Jsem to hodil na palici zase. No, už mám život v háji. Prčic, kolik jich mám? Jeden, no, to jsem začínal se dvouma. No, takhle bych jí sejmul. No a tady byla životnost, hned zatím. To je škoda. Tady další. A tohle by mělo být v pohodě. Musím být v prostředku, když střílí. Proč já jsem to přelez nějakým způsobem úplně bez skákání? Říkám v prostředku, no. Taky zmizel bez toho, to jsem si minule nějak asi nevšiml. Bez ničeho, protože jenom zmizí. A hotovo. Zóna 0, tak kočka. To nemůžu urychlit. Můžu. Takže já bych to vzal teďka přes Bčko. Jsem to bral minule. Tak já to vemu přes Ačko, ať vidím, co tam je. Je to sice delší. Takový přehledný level. Životnost housenka. Taká zvědavá housenka. Co to? Aha, to je dvojitý prkno. Takový přehledný level. Pozadí jenom modrý. Nic tam neruší. Sakra, jsem si nevzal bednu. Čuchající housenka mě tady bude asi otravovat. Koukám, že pod tím vůbec nic není. Nějaký polobonus, ne? Vlastně tam nejde zahazovat. Na některou stranu ke konci obrazu to nejde hodit. Na druhou. Je, to už jsem nechtěl, no. Rychle si vemu novou. A ježiš, lítající kočka už tady, jo. Nebo bobr, nebo co to je. Ne. No, ještě lepší. Takže já jsem se netrefil, spadl jsem a ještě jsem spadl až dolů. Počkej, tak já to tady nebudu vyžírat zbytečně. Tady zdržuje, pak se nemůžu soustředit na to, co je důležitý. Vadí. A sakra, to už vadí. Nikdo nebude beztrestně čuchat, když jsem mu to nedovolil. Tak. Což mi připomíná housenky u nás na Angreštu. Berou nevím kde, proč, furt. Jediný, co na ně platí, je mejdlová voda. Pryč. No, tak má moc velký hitboxy všechno tady. Maria, tady jsem měl zůstat v bedně. Poletěj další. Musím s tím počítat.
hezký den tady snad, nebo co? Nahoru nebudu. Tak, ještě jsem to neposunoval nahoru, ten obraz. A radši si nejdřív vzal bednu. To je tady zadarmo, jak si to vemu. A hele, dokonce boss, já jsem obešel minule bossa. Taká divná sova. Nesmí mi to spadnout na hlavu, Mando. Nějak se omráčím. Že já tomu furt se vyhejbám, jestli pak zjistím, že ne. Takhle ze strany to vím, ale ježiši, já tam vlezu takhle game over. U takového jednoduchého levelu. No já se teda připojím, no. Ani bednu už si neberu. Nevím, proč mi to na začátku tady dává tyhle ty životnosti. Jsou mi k ničemu. Automaticky neberu, jsem si jich minule vzal milion a k ničemu mi nebyli. Tak, teď začne letecký den někde. No. Tak, housenka to, cože, co? No už to na mě zase zkoušeli, chtěli mě zase hodit dolů, ale životnost tady byla. Si vítej kam chceš. Musím tady proskákat, ale nezabít se. Proskákat, abych vyvolal ty lítače. Nemám bednu. Nevadí. Tady ještě někdo poletí. Jo. Dokonce dva. A teď už ne. Tak, jdeme na bose. Úplně jednoduchýho. Začí nedělat úplný blbosti. Jo. No, tak on je tam skřípnul. Kolik mám? Nula životů. Nebo životnosti teda. Takže mě to sejme stejně od půl dálku. A po něm, no, to znamená, to je nic. Tohle byl pěkný level, ten se mi líbil. Nemusel jsem u něj třeba úplně umírat, no. Kluci, nebojte se, jsem v pohodě. Dala jsem dohromady tenhle bezdrátový telefon, když tlustá kočka nekoukala. A poslal jsem nějakýho tučňáka s mapou, která ukazuje, ne toho tučňáka, ne, holuba. Holuba s mapou, která ukazuje, jak mě najít. Poslouchejte pečlivě. Budete potřebovat vypnout nějakou vodu, nějaký vodovodní trubky, abyste se dostali skrz zónu B. Skočte na něco. Zip čeká, aby vám pomohl v zóně C. Musíte jít. Dobře. Nějaký tenisový kluka. No a další. No, to nestačí jedna rána. A umím hrát tenis s bednama zase. Já jsem přesně čekal, že tady bude další. Se dá životnost, když ji zrovna nepotřebuju. Hromada bedden, teď bych ji potřeboval. Vedle. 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 Tak. Jste, to jsou nějaké knížky nebo? No jo, jsou to knížky.
To nečekal takovou rychlou akci ode mě. Nějaký pták koukal dost divně. Tak jsem ho sejmul. Kdybych ho obešel, tak mám klid. Ne, já ho musím tady zabíjet. Počkáte, si musím vzít bednu. Tak. Hotovo. Ještě tady bude jeden, že jo? Ještě to hodím dopředu. Tak, životnost, kterou nepotřebuji. Teď už tady nebude nic. Tohle přeskočím. Tohle tady budu týden zabíjet. Vlastně já ho můžu obejít a zabít zezadu. No, tak tady zkouším nějakou čestnou hru na něj. Opravdu, teď jsem si sebou nevzal bednu. Takže teďka už ho nezabiju. Musím přeskočit. To nebylo nejlepší. Chtěl by to životnost. Tam zkouší, tady máš. Když mi to zabilo taky, sakra. Jsem tam byl akorát. A? Ne. Střílí přes celý obraz. Tak. No, konečně děvůra. Ježiš, oni jsou tady dál. Já spadnu dolů radši. Jaký bonus. Radši nebudu. Hele, život! No, a rovnou jsem umřel. Takže pokračuju s novým životem. Nebude tady znova. Nebude. To byla normální hvězda. No, teďka se uvidí, co dělá. Protože já tam nemůžu. Pouští bombu. No, ale oni nepustí až dolů. Čekal jsem, že tam bude tenhle. Tamhle bonusová bedna. Bude v tom zip. Bude. Jsem nesmrtelný. Rychle. Musí cestou bednu. Všechny vozobej. Power. No. Jsem tu. Bez bose. Opatrně. Zrovna jsem viděl tlustou kočku, že poslala ty bouchače do Dčka, jo, to už známe. Padající koule. Máčknu. Takže jdu do Dčka. Jo, tady jsou ty falešný bedny. Sakra. No, dobrý. Šaškové. No, ještě tady mám jednu bednu na jednoho šaška. Tak si okamžitě beru novou. A ježiš, to jsou tyhle ty motači. No, jsem skočil blbě, ne, dobrý jo. Jsem ani nečekal, že mi to vyjde teda. No, to má dvakrát mě sejmi. Strašně velký hitbox. Mašina a koberce. Do bedny, to mi zachrání život před vlnou. Tak, jdu vypínat. Budu nějaký rychlý. Pamatuju si to pomalejší. Ježiši, jak to, že je to tak rychlý? To, že jsem šel jinudy, anebo se mi to jenom zdá. Thank you.
nemůžu krásně takhle. Hele, život. To takhle rychle padalo. Mně to přijde nějaký moc rychlý. Ještě to házím mimo. Asi ne, asi se mi to jenom zdá. No, to se mi nezdá. Já tam ani nemám čas skočit. No. To ani nedám. A předtím to bylo úplně jednoduchý. Čekat, teď musím do druhého patra. Tady mě nic neohrozí. Teda jako druhýho ze zhora. A není to kvůli něčemu, že je tady moc beden, tak je to rychlý ten blbost. Nemůžu to nějak trefit takhle třeba odsaď? Můžu, hele. A myslel, že musím ze zdola nahoru, jako. Tím směrem. Ne? To zapnu. Zase vypnu. No tak i tak je to pohodička, ale dálo se mi to nějaký rychlý teďka. Támhle to začalo bouchat. Tohle jsem nepochopil, co to má znamenat. To vypadá úplně stejně, když půjdu nahoru, tak mě to zabije. Je, to zabije i tady, to půjdu radši horem teďka. Asi tyhle šášové. Musím vyskočit tak akorát, no, což se mi nepovedlo. Já, zlá bedna. Taky zlá bedna, ale tu přeskočím v pohodě. Je taky zlá, všude samá zlá bedna. Jsem si vyčistil cestu. Uf, šahlo mi to na nohy. Tamhle je zlá bedna, já to vidím. Tak. Tady je to hodně žrací na ty kytky. Jo, tak tenhle byl celkem v pohodě, tenhle boss, ale musel bych se trefit. Sakra, střel nějak moc najednou. Sakra, zase vedle. Takovou větší mezeru tam nemůže dát. Tak teďka jsem ho trefil úplně mimo. A blikal. A myslím, že do těch světílek žlutejch. To je po něm, jo. Co mu ani netrefil, ne, teďka. Bylo to zvláštní. Já to tady můžu ovládat celou dobu, já jsem si říkal, co to je za divný level. Tam mám asi nějaký bonusy, tam mám milion životů, já jsem si to nikdy nevybral. No, takže tohle je s tou, to taky známe, s tou lodí, takže jdeme do lodi, tam jsem to neviděl. Co to je? Kašiška. To radši zabiju. Tak. Tady je nějaká naprasklá podlaha. By mi spadlo na hlavu. Kam to až padá, až dolů? Jo, úplně až dolů. Co je zase tohle? Já to nemůžu uníst. Čemu to je? Brouk, toho jsem ještě nikdy nezabil. Tak teďka mám premiéru. Tak. Ještě, že to vylez, už jsem myslel, že mi půjde. Že se otočí a půjde po mně. Tebe tam radši nechám a jdi si. Sakra. Vylez. Aha, jsem sebral bednu.
Radši nepůjdu do konfliktu, co je tohle. Tohle je nějaká speciální pyramida, tam bude život. Zatím tam není. Jo, hvězdička, makitka, hvězdička. Život nikde, no. Dvě hvězdičky, no. Další hvězda, ale nebude to život. Já tam chci. Čekaj, já ho zabiju takhle nahoru. Tam vylezu. A život, haha. S nima nebudu. Sakra, to omylem zahodil. Jde to sem. Co je tohle? Člun? Člun od gadgetky. Jede? To nejede. Aha, musel zahodit bednu. Kladivo. Donkey Kong. Aha, se budu muset prokutat nahoru. Nebo... Ne, já myslel, že to zeď. Uf, málem jsem zahučel do vody. Tamhle je blbá bedna. Já to chci zahodit. Zahoď to do té bedny. Nebudu muset rozkouskovat. Nemůžu sbírat bedny teďka. Ale tak mám kladivo, tak to tady všechno rozmlátím. Tak, všechno sebrali. Víš, co je zase tohle? Nějaký sypkej písek, nebo to je láva, doufám, že písek. A sakra, to je ten mravkolev. No co, už jsi všechno vyházel teďka? No. To by mohly být třeba životy nebo něco. To asi nebudou životy. To jenom jezdy. Nevěřím tomu, radši tam nejdu. Ježiš, on je tady další. No, tak jednoho jsem mohl sejmout, ale dva už ne. Ta židle mě rozčiluje teda. Život, tak aspoň tady. No, musím si skočit na tu bednu, tady budou se oči, že jo? Nejsou. Počkat, tam byly bedny. Je lítající mozek divnej. Ale hází po mně blesky podobný jako u toho jednoho bose. Au. No a teďka už mě zabije. Ho potřebuji zabít, dobře. Je to tam. No, to je moje věci. Já to vůbec nezbíral. Přeskočíme, jdeme do F-ka. Tady všechno známe. Jak jsem na tom s životama vůbec? Dva životy. Jak je tohleto přeskakovací? Tady jsem ani neumřel minule. By neměl být úplně problém. Jo, to bylo tohleto. Víc jsem byl v bedně, jenže já jsem asi zase se snažil propadnout dolů. No. Život. Paráda. No, ten nabušený pták se tady roztahuje. Tak. Jsem trošku pošimral. A tenhle ten šílený level
Můžu tady teda vyskočit? Můžu, no. Já jsem si to odházal pod nohama. A tentokrát to asi nebude tak jednoduchý. Nebo bude? Vypadá, že bude. Hm? Jo, takhle. Ono je to tady i se smrtí, no jo. Tak to je ultra. Hard. My se ani neprodloužili na 3. Jak to? Tak poprvé mi to nešlo. A přežil jsem to všechno. Jo, ono to už bylo na 3. Aha. To nemůže být nějak pořádně vidět. 1, 2, 3. Teď jsem tady v bezpečí, teď jsem zase v nebezpečí. 3. Přeskočím. Co teď? No. No, je to stejně jednoduchý. Dva životy v tahu, úplně zbytečně. Ale zajímavý level. Až na tu smrt dolů, no, to by mělo být nějaký záchranný. Život, hele, hehe. Gčko. To máme kasino. Začínám bát, takže začnu zase asi sbírat ty... No, aspoň ty, co jsou tady zobrazený a ne pod těma bednama. No, tak ani ty, jak tak na to koukám. Ne. Odešel do nebe, takže je to dobrý. Už se nevrátí. Vlaky. Jak je to nacucné vždycky. No, a tady víme, že nahoře budou kytky. A hodně kytek. Takže já jdu žrát. No, to je úplně pohodička. Ňam. Škoda. Tak to vypadá 270. Dva životy, jo. Já ještě mám připojení. No, teď to bude trošku nebezpečný. Ale naštěstí jdou sejmout na jednu ránu. Ale nahoře něco je, to chci. No, to péčko, nevím k čemu. Dole hvězda. Když už tam je, tak si ji vemu. Speciální další hvězda. Tohle je životnost. Kterou nepotřebuju. Tak, tady máme zase betony. Tak. No, co s tím? Jsem to ukradl pod nohama. Jenže mi chybí jedna bedna. Sejmu. Můžu si tam vzít beton, ale to nevím, jestli mi k něčemu bude. Já jsem to hodil do nebe, ten beton. Sakra. Takže přeskočím prostě. To nic nedělá, dělá vůbec nic. Co tady zbytečně úplně bojí? No tak, když to tady všechno. Životnost, no. Dál. Hvězda. Nebude tady ještě druhá? Nebude. Tak, no, boss tady ještě není. Jo, to je tohleto. Je život. Musel jsem tam skočit. To mu musím hodit na hlavu nějak. Tak, třeba takhle. Nemám bednu, mohl jsem si jednu tu cihlu vzít. Ale ta je nebezpečná. Si házím sám sobě na hlavu. Turbomoucha. Hezky, já jsem... Jenže ona je tam nová. Tak, rychle pryč. Sejmu mouchu. Tak, všechno jsem vyřídil.
A ještě jsem si vzal životnost, tak se mi to líbí. Tady asi pojede on, ne? No jo, už jede. Ne, trošku to tady požeru. Jo, tamhle máme bonus. Tam se podívám. Prčit zase blbě. Život. Jo, ten jsem si bral i minulé. Tak. Ježíši, boss. Já se tenhle ten blbej. Počkat. Hele. Tady jsem v bezpečí, jenže já jsem to hodil tak blbě, že si proto musím dojít. Počkat. Ha. Teď si to... Aha, ono to netrefuje. Jo, to předtím trefovalo do prčic, když jsem byl takhle na kraji. Proč na tu kouli vylejzá? Jo, teď ho to bude trefovat. Sice mě taky. Prčic, já to neseberu. Ale našel jsem jeho slepý místo. Jsem v bezpečí a nic se mi nemůže stát. A je to. A rychle vyzbírat všechno. Si nahoru, jestli tam nebude nahoru ještě taky život. Bude. A úplně natěsno jsem ho sebral. Takže by nahoře byl vždycky život. To jsem se teda pěkně okrádal. Tamhle můžu přeskočit. Odstartujeme raketou. A je. A je, tenhle ten level je docela těžký. Ale já už jsem zkušený 5 životů, jo, cože? Já jsem to vzal všechno. Budu ušetřit bednu. No, hvězdu jsem tady vyskočil. Životnost. Beton. Vemu si sebou beton. Tam by měl být ten život. Tady nahoře, že jo? A jo, je tady. A hvězdička. 6 životů. O. Co se to děje? Jsem mu to ukradl pod nohama a zabil jsem ho s tím. To je potupa. No a teď to bude horší. Tady budou lítací kočky. Má to divně placatej ocas. No, z druhé strany kočka mě nezajímá. Zajímá z té strany, odkud já skáču. Asi vyžeru, tam to už tam nechám. Zabiju. Teda taky zabiju, když tady mám bednu navíc. Já tam nevyskočím, musím odsaď. Tady z té trubky, z toho kolena. A kočka vyleze vlevo, myslím. A tohle už je maximum. Cože? Jsme objevili znova. Dobrý. Tady si tady nechám. Abych skočil líp. Tak, to bylo těsný. Bude asi znova. Já jsem se schovával do té bedny minule. Nevím, jestli jsem si radši neměl vzít tu bednu, jestli jsem se neměl vrátit a vzít bednu. Tady nic nebylo, že jo? Jak jsem to hledal. Ale myslím, že jsem to našel dál, nebo ne? Kde něco vyskočil, si myslím. Jo, tady je. No, obyčejná hvězda. Tak. Takže to nebylo nakonec tak těžký.
Jenom než se to člověk naučí. Půjdu radši horem, nepůjdu. Mhm. Tak, teď si půjčím bednu. On mi sundal. Vyžeru si nějaký kytky. Jo, to je ten medvěd. Tady nahoře je výhoda. Oni lezou do nebe, ale já si to tady chci vyžrat. Tady dole taky. Jo, život. Už se zabijím už i život. Tak, hezky jsem to požral. O, to se žere. Kolik toho mám? 438 jenom, jo. Tak. Takže boss nebude, jo, když to takhle se zasekne. Tak já jdu pro život okamžitě. A já to udělám zase úplně stejně neudělám, náhodou bych to nestihl. Aha, tak on je tady opravdu snaž vždycky život. Takových životů jsem mohl mít. Kolik jich mám? 8! No to je šílený. Tak. Jo. On se vrátil. Možný. Ježíš, co tam dělají ty blbci? Ještě skočím na hlavu tady tomu blbounovi. Potřebuji nutně ořech. To neznamená, že když mám hodně životů, že budu plýtvat. A sakra, jak jsou tyhle ty větráky. Hrozně silný. No, tohle to nevím, jak mám projet. No, mně už stačí jedna rána, je po mně. A mé větráka, uvidím. Si to tady zkusím probrat, jestli tady něco nebude, vypadá, že nebude. Bych chtěl moc, co bych tady... No, ještě jsem si to všechno vyházel, naštěstí jsem ho trefil teda. Ale já jsem dostal ořech. Takže dobrý, jsem naživu. Ale musím vyměřit správně. Tak. Pohodě. Tak. Zase jsem to sebral místo, abych na to skočil. Dostaneme další Montisera. Myslím, že to ani nedostanu, to jenom tím nalákám toho Montyho, nebo co. Ale ne, můj úhlavní nepřítel. Teď takový zákeřnej myšák. Tady nahoře něco. Asi ne. Uf. Životnost. Nesmrtelnost a makám. Životnost nepotřeboval. Dobrý. Tady to bude trošku náročnější. Když je tady tam blbá nepřátelská vosa, nebo co to je? No, konečně už nelítá. Ale už je akorát konec, no. A ježiš. Jsem tady. No, nevím. Já nevím, co s tím. Takhle to taky nepůjde. Chci skrčit. Já jsem to poprvé přežil.
druhý. Musím být v určitém místě, no. Au. Au, a ještě tam stojím jak blbec, aby mě to zabilo dvakrát. Seber to. Za ty nohy prostě... No prostě v okus vedle musím být. Jo, takhle nějak. Ale vůbec to nemám vyměřený teda. A radši už umři, prosím tě. No konečně. Si narovnám židli a vyberu si život. Okamžitě pádím pro život. Co to dělám? Dobrý. Dostal jsem se do tlustokočičí základny. Teď jí mám dostat. To už jsem tam, jo. To je tlustokočičí základna. Samozřejmě. Nepřátelská základna, bosí základna, musí mít jedoucí pásy. Dej to sem. Tyhle dva už tam nechám. Se nekonečno těch. Jak si dolů? Dolů, nahoru se skáče. Líp! Já nemůžu dolů. Tady nemůžu proskočit dolů, ale tam jsem mohl. To je divný, vypadá to úplně stejně. A teď už zase taky nemůžu. Jak to, že jsem se předtím dostal dolů? Tak to byl zázrak tohleto. Životnost, hurá. Další, hurá. Oni věděli, proč to sem dávají. Ježiši. Jo, to je život. A myslím, že je to moucha. Hezky jsem ho trefil. Rychle pryč radši. Tak tohle bylo těžký teda. Jestli tudy, tak kočka chodí domů, tak nevím. Co to je? Jaký špunto stříleč. S záchodovým zvonem. Na mě si nepřijde. Ale tam je nějaký logo kočky. A už zase pásy. Ty mají strašný silný pásy a silný větráky. A je. To je zajímavá věc, tohleto zařízení. Tam se vrátil pro tu hvězdu jenom. To není tak těžký. Samozřejmě, no, něco mi to dolů. Neházejte mě dolů, tak mě zabili. No. Mě to splnili, no, nehodili mě dolů. Tohle jsem ještě nezabil. Kruci. Asi oni nezabiju, ne? Zabije on mě? A, ještě tady ta životnost. Nahoru, tak. Nic nebylo, čekat. Tak. Tak. Zase si vemu hvězdu, aniž bych chtěl. Do prčicu, tohle už jsem už vůbec nechtěl. A on ho odpráskne kloboukem. Kolik mám životů? 6, sakra, už ubejvaj. Nech mě. On je tak vysoký, že mě chce zabít. Kdybych šel spodem, tak bych to měl asi těžší. Teď si tu životnost neberu, vím, že tam je. Hele, dvě hvězdy. A tady, jak to vyvolá tu hvězdu, tak mě to vždycky nějak zabije. Tam měl skočit asi, až když to je teď. No, on tam pomalu skáče. Ne. Prčic.
to bylo takový jednoduchý, proč je to teď takový těžký, no a tenhle mě vždycky zabije, tenhle parchant. Jsem ho chtěl sejmout, nepovedlo se, půjdu spodem. Nevadí, tady mám životnost. Tak. To vypadá, pět životů, sakra. To je takový sekerníky tady mají. Když tam skočím teď, tak pak mám klid. Když tam skočím teď, tak to hned jde po mně. No, to je ten... Ale zase se tam skočím aspoň. Musím to dělat, jako jsem to dělal zase po staru. Teď. Tak, to je po staru. Takhle to jde. Jo. Tady bude ten blboun. Tak tentokrát, když s tím počítám a chci to přeskočit, ten klobouk, tak on ho tam nehodí. On ho hodí úplně jinam. Myslím, stejně hodila životnost. Uf. Něco zase vyleze, já to vím. Potřebuju ořech. No, tebe nechám žít. Si tak jdi. A tady už jsem nebyl. Moc beden. A nic, jo. Ani hvězda. Prostě hromada beden jenom. Tohle je co? Nějaký tlačítko. A to byla asi ta hromada beden, abych to trefil. Já to sejmu takhle ze spoda. A, životnost. Dobrý, jste naplno na životě. S životama. A jezdící pásy zase na scénu. No, ještě s nepřítelem. Vlastně, to tam hodím ještě preventivně dopředu. Ale on taky, no. Ale po mně, no. Jsem si měl zalíst do bedny asi. To prčí zase celý znova. No, jsem to vyřešil. Teď už bych tohleto měl umět. Protože tady nebudu skákat tak blbě. Tak. A zase pomalu, jako vždy. Vždycky ta hvězda to zapříčiní. Tak. To je parchant! Já myslel, že spadne dolů. Pane bože, jsou dneska nepřátelé. To nemůže spolehnout člověka nic, co dělají, no a rovnou se může spolehnout, že ho zabijou. Sakra, jsem zaváhal, ale nevadí. Tak, naplněno. Dvě hvězdy. Na tom tři životy, no to je váhy. No prčic. Už to nevidím růžově. Když to seká doleva, tak tam musím jít. Tak, teďka jsem mě to nevyděsilo. Ha! Jsem to vychytal. Já jsem věděl, že půjde nahoru, ale chtěl jsem to nějak přežít. Ach jo. Dobrý, jo. Tak teď si tady nenajdu nikde nějakou život. Tady byl prostě jenom tak v bedně život. Já bych radši životnost ještě. Život mě hodí zase na začátek.
Ještě jeden tam poleze, ne? Ne. Tak, jsem tady. Tady to bylo v pohodě. Ale životnost. A dodalo mi to dva, jestli jsem dobře viděl. Tohle. Jak tam mám vylíst, to nevím. Nevím. Není tady něco třeba... To je blbost, tady už nemůže být nic, co by mě tam... Další život, co mě tam dostalo. No tak nevím, jak se tam mám dostat. Možná, když se hraje pro dva, tak jeden může stoupnout druhému na hlavu. A by to šlo? No a tady hned vylítne ten parchant a hodí na mě zvon. No, to nevím, co s tím mám dělat. A aspoň tohle jsem sejmul hned. Nebože, schovat se do bedny. Lidi. Musí bednu jen tak prosichr. Ale mám 4 životy, no, jeden víc. Teď. Zpátky. Sem. Sem. Vyskočit. Přeskočit. A tady mě vždycky zabije. Já si tohle to dám na stranu. Tak. Tak to bude jinak. Uf. Schovávat se do bedny potřebuju. Potřebuju naučit. Ne. Nepočítal s tím, že se tady zaseknu, jsem neviděl ty bedny. Tak. Jsem zde. Mám plnou životnost. Krásně prolezu. Tady to krásně neseberu. A tady se musím schovat do bedny, nebo... Netuším. Nebo se vrátit a počkat. On to přeskáče a skočí mi na hlavu, že jo? Jenže už se sem nevrátím asi. Tady kdybych udělal takovou past. Ještě že nevystřelil teda. Ten parchant jeden. No, zabil jsem ho, mám nula, je tady díra, ale žiju. Zběhnu, abych měl odhad. Uf, vypadni. Já se bojím. Někdo to schytal, zeleňák. Ty budeš nahoru, nemůžeš dolů. Nahoře je hodně kytek. Ale já už se tam nedostanu. Do prčic. Počkat, ale jsou tady bedny, možná tady bude nějaký žrádílko. Nebude. Tak já ani neblikám, když mě sundá bednu. Zase úplně od začátku. Kdybych šel horem, kdybych si toho nějak všim pořádně, se to nemuselo stát tohleto. Já se ani nedívám radši už, kolik mám životu. Asi 2, 3. No, tohle už je jednoduchý. Tady jsem to udělal nějak úplně haluzoidně, co se mi moc nelíbilo. A mám nějak sejmout rovnou takhle. Vlastně. Tak tady ještě nevím, jak na to. Tady byl život, tak tady už nikde život nebude, že jo? Kytka. Odejděte. Do mě stačí jedna rána, no tak to ani nepřežiju toho zvonaře. No. No počká, tady bude vlastně ten, tady bude životnost, jo, tady. Někde. Měla být, ne, ještě až tamhle dál. Až tamhle. Tak.
nevím, jestli to mám znova riskovat. Podle mě on střílí nějak náhodně a teďka už mi to asi nevíde. Byla úplně... No, dobrý, no. Tak on mě tam ještě během toho, co padá do jiný díry, mě tam schodí. Já to vidím bledě. Já se tam nedostanu prostě. Jak mám toho blbce přežít, když potřebuje dvě rány? Já tam mám jednu bednu. Opravdu mě nenapadá nic. No a co tady s tím? Bych to nějak rychle proběhnul, já nevím ani kde on vyleze pořádně. Aspoň ať mám místo. Tak. No, tady to přežiju. Už vím. To prostě proběhnu, nebudu tady šaškovat. No. No tak tohle by šlo, když nedělám blbosti. Ale co s tím zvonařem, to mi hlava nebere. To spíš přijde jako, že je to dělaný pro dva hráče, že prostě každý hodí bednu a je to. No. A nebo tamhle to mám přes... vyskočit, to je blbost. Mě zabije, když se schovám do bedny. Protože on mi sundá bednu a pak na mě šlápne. A já nemám ani chvilku nesmrtelnost. Skákat tady zpátky, to je úplně halus. Tak hodit bednu a tamhle tu druhou taky rychle hodit. Leda tak. To nejde prostě. Já nevím. Nebo on střílí a jde na mě. A ještě jsem na pohyblivém pásu. Tak nevím. Nevím. Už nevím, co vymyslet. Jako, nebo to prostě rychle proběhnout, no. Když mě jednou klepne. Tohle je taky jako halus trošku. Tady to proběhnu. No, nenapadá mě nic. A něco bych mohl zkusit. Hledal zase skočit úplně zpátky. To je asi to nejfunkčnější, co jsem tady mohl předvíst někdy. No. Zázrak. To byl zázrak, tohle prostě. A teďka s tím plpcem, kdybych aspoň věděl, kde on přesně vyleze, že bych mu to hodil do ksichtu rovnou. Hodím takhle, jo, k sichtu. Co teď? Teď už nevím, co tady bude, no. No teďka tohle přeskočím, schovám se do bedny. Jo, a teď musím nahoru. Počkat, tady jsem ale někde měl životnost, ne? Jsem ji potřeboval, ale někde jsem ji... Ne, nedostal, když jsem tady cíp. Ajajaj. To byl možná život, nějakou hvězdu jsem tam nechal. A hlavně, že žiju. Tam už je konec. A to tady ještě vyzbírám, jestli náhodou nebude doplnění životnosti. A to asi nebude, no. A hele! Tlustá kočka! Já myslel, že je to nějaký intro, nebo co to je, on je to boss. No. Jak to mám přežívat?
střílí tak strašně rychle, že nestíhám nic tady vymýšlet. A po něm. Uf. Já myslím, že to naučí tlustou kočku, aby si s náma nezahrávala. Já nevím, říká Gidgetka. Něco mi říká, že se vrátí. Monty. Pokud nám znova skříží cestu, tak budeme připraveni poslat ho na správné místo. Že jo, Roto? Jasně. Ano, pane. Nás nic nezastaví. Rychlá rota. Konec. Já jsem to dohrál. Tak jako v tomhle posledním levelu už jsem teda nedoufal. Protože to bylo šílený, tam teda nevím, jak se to... Pro dva bych to ještě viděl jako možný, nebo i lehký, protože jdou dva, hodí dvě bedny a on hned umře, ten zvonář. Ale pro jednoho... To nevím, nevím teda. Zase to nejde od to. Zase konec hry tím, že prostě už nemůžu hrát dál. No takže, jak bych to zhodnotil? No, v porovnání s tou dvojkou mi to vlastně přijde úplně stejný. Akorát nejsou tak promakaný ty bossové. A když je zabiju, tak prostě zmizej. Ale jinak mi to přijde ovladatelný úplně stejně suprově jako ta dvojka, takže paráda. To je pohoda. Nemá to nějaký ty schopnosti, jakože nemůžu nažhavit bednu a hodit jí silnějiš. Ale zase to má jiný věci. Třeba bombu tam můžu házet, která mi potom bouchla nad hlavou, jsem si nevšiml, že ona hoří a musím ji do určitýho momentu zahodit, jinak mi bouchne a zraní mě vlastně. No a jinak je to vlastně ta samá hra. Takže v pohodě. A líbil se mi tam ten příběh, který se tím vlastně vypráví. Je to vlastně jako ten seriál, jako nějaký díl. Takže to tomu docela odpovídá. Je to fajn. Můžu si tam vybrat různou cestu, kudy půjdu, což je taky super. Takže příště můžu hrát zase jinýma levelama. Jsem to vzal vlastně teďka tou druhou cestou, takže tam byly trošku jiný levely. A dokonce i jiný bossové. Takže tím je to takový bohatší. Potom se tam vlastně odstartuju tou raketou a přeletím úplně do další mapy. A tam jsou jenom tři levely, no. Bych mohl přeletět normálně jenom kousek, ale ne, já musím do vesmíru a zase zpátky, že? Takže fajn. Ty bossové jsou vlastně jednoduchý. Jdou rychle zabít, ale přesto mě občas potrápili, protože nejvíc ta housenka, no. Housenka byla... Oni jsou vlastně jednoduchý, no, ale blbý je, že když nevím jak na to, tak vlastně třikrát mě může trefit a můžu to zkoušet znovu. No. A ta kočka na konci, tu jsem dal nějak haluzoidně, ta chtěla rychlý reakce, protože tam vždycky rozprsknul ty střely, tak tam se rychle vyhnout. Takže to bylo jen tak tak, no. Ale vytknul bych tomu akorát to, že když umřu, takže jdu úplně celý level od začátku znova. Zase stejně jako v dvojce, to nezměnili vlastně, to úplně tolik nevadí, ale přesto to trošku otravuje. Když už mám tohle všechno najetý vlastně, jak jsem tam chodil k tomu zvonaři v tom posledním levelu, nebo i tam na začátku nějaký ten level jsem opakoval několikrát a zase mě to házelo úplně na začátek. Tak jako není to dlouhý level, ale stejně to trošku otravuje, že kor, když to už všechno umím, ono to vlastně, když to umím, tak to prostě jenom probíhám a dojdu k tomu místu, kde mám problém. Takže to jenom zdržuje. A když to neumím, tak se tam všude zabijím akorát. Takže by to chtěl prostě dát tam ten checkpoint, ať se napojím tam, kde jsem umřel v té části toho levelu. No. A nemusel jít úplně znova. Zase na druhou stranu si se to naučím ten level díky tomu. A už ho neprojdu jenom nějakou haluzí. Musel jsem tam na začátku v tom posledním, jak tam chodí ty tři zvonaři na začátku, tak tam jsem, jak jsem chodil furt často dokola, tak jsem tam vymyslel, nebo našel místo, kudy to prostě proběhnout, aby oni prošli a já jsem v klidu bez jakýhokoliv nebezpečí prošel dál.
A to se právě naučím díky tomu zase, že tam ty checkpointy nejsou, no, takže já nevím. No. Ale jako trošku to otravuje, no, to je pravda. No a potom, když dohraju ten level, tak někdy tam boss je, někdy tam boss není. Záleží, jaký je to level. A potom je tam bonusová místnost, kde si můžu nabrat život, když doběhnu až nahoru. Což jsem celou dobu, většinu jsem to nevyužíval. Já jsem si říkal, úplně poprvé, když jsem viděl tu obrazovku, jak jsou tam ty bedny, a teď to ukázalo, že jsem dohrál tu zónu, tak jsem si říkal, to vypadá jako nějaký bonus, to je divný. Ale nějak mi to nešlo ovládat, nebo jsem na to ani nešáh a už to zmizlo. Že se tam ani nic neodpočítává, a přitom je to na čas. Ale aspoň jsem si nevšiml, že by se něco odpočítávalo. No a potom jsem zjistil, že to ovládám a můžu ty bedny opravdu sebrat a pod nima jsou věci a pod nima jsou vždycky stejné věci, takže nahoře je vždycky život. Takže to hodně pomáhá. Potom pomáhá to sbírání těch kytek, ale ze začátku je to nuda, protože mám dost životů, mám dost připojení, že jo, tak mě to nebaví sbírat. Ale čím jsem šel dál a dál, tak najednou už jsem měl větší a větší motivaci to pořád sbírat, abych si nabral ty životy i za 100 těch kytek vždycky. A docela to pomáhalo. Protože zase ve spoustě jiných her za 100 něčeho, nebo já nevím, za kolik, dostanu život. No dobrý, ale to dostanu tak jednou, dvakrát za celou hru. A vlastně mě to vůbec nějak extra nevytrhne. Jako dobrý život, ale nic moc. Když to tady se to dá využít hodněkrát. A když já jsem jich sebral třeba 500 a možná i víc, to je už 5 nebo 6 životů a to je sakra hodně. Takže to dělá velký rozdíl. No a potom to připojení, tam když umřu, tak jdu celý ten level znova, i když neumřu u bose. Ať umřu kdekoliv a když se připojím, tak jdu celý level znovu. A tohle bylo, myslím, ve dvojce jinak. Nebo nebylo. Teďka už nevím. Ale když jsem ve dvojce umřel u bose, tak jsem šel celý level znova, myslím. To bylo ještě horší. Tady, když umřu u bose, tak pokračuju s dalším životem u bose. Tohle je podle mě lepší teda. Že nemusím zase, to bych se úplně zbláznil z toho. Bych musel opakovat celý level a k tomu bossovi a pak to tam zase zkoušet. Takže díky tomu se zase ty bosse naučím rychlejš. No. A tak oni nejsou těžký a rychle umřou, takže není to takový problém. A je tady zip, kterýho když vysvobodím z bedny, tak mi dá nesmrtelnost a ještě zahryzává nepřátelé. To ve dvojce taky nebylo. Takže má to takový rozdíly, ale ta základní hratelnost je stejná a dobrá. Je dobře, že to v té dvojce neměnili, jenom dělali z toho nějakou nehratelnou blbost. Ale trošku se divím, že hned tady v prvním díle je to takhle dobře hratelný. A to ovládání zase úplně perfektní, na to se nemůžu stěžovat. Takže za mě super hra. Nečekal jsem, že ten první díl bude stejně tak dobrý. Otázka je, jestli oni to tak jako mysleli, jako že udělali dobrý první level, teda první hru, a pak si řekli, jo, udělali jsme to dobře, nebudem to měnit v té dvojce, tak to uděláme stejně jako jedničku. Což podle mě si neřekli asi. Podle mě si řekli, ono to vydělalo prachy, tak jak rychle vyděláme další prachy? Uděláme dvojku tím, že přeskinujeme jedničku. Takže asi takhle to vzniklo, ale ještě díky bohu, že tak. Protože to zachovalo tu dobrou hratelnost, kdyby si řekli, vylepšíme to, a tak víme, jak to dopadá. Tak super. Takže tady na tom odkaze se můžete podívat na seznam všech mých videí. A najdete tam i možnost, jak si objednat hru na přání, kterou zahraju. Stejně jako to udělal tady s tím prvním dílem Rychlý roty. Já už nevím, který mám ruce tady, Filip. A povedlo se mi to dohrát. Vlastně dva vážný pokusy jsem tomu dal. Pár failů na začátku. A pak, když už jsem věděl, co a jak, tak ten druhý ze začátku, jo, rychle proběhnout, ale nezbírám ty květiny, takže potom mám málo životu. Takže když bych i od začátku všechno poctivě vyzbíral, tak by to bylo ještě jistější. No. Tak příště se uvidíme zase u další hry.